vás zdravím u dalšího videa, dneska tady máme neděli. A na 300 metrech. Na kruhovém objezdu použijte. Nevím, jak to vypadá dneska u vás, ale tady je fakt úplně nádherný počasí. Tak jsem si říkal, tyjo, to bych chtěl někde nahory. No, a ty panorámata. Někde vysoko. A nenapadlo mě nic jiného, než že se mrkneme na stezku korunami stromů v Jánských Lázních. Už jsem tam video jednou dělal, ale to bylo v roce 2018 nebo fakt nevím. Vím, že mi tenkrát ještě jakoby Láďa na to posílal peníze, abych to video udělal, protože na to byl jakoby zvědavej a tak mě poslal peníze jako na naftu a já jsem tam přece jel a udělal jsem video a teď jsem si říkal, kurník, právě když jelte hezky, tak mě to chtělo něco pořádného. Tak jdem na to. Trošku se teda obávám, že tam bude nařezáno, ale uvidíme, no, snad to nebude tak strašný. Je fakt úplně nádherně, tyjo. Tak jako koukám, aut je tu teda fest. Co se celá Praha tyho vyrazila na víkend na hory, ne? To vypadá. To je teda docela jako mazec. Já vím, že jsem tenkrát vlastně tady nechal vlastně bavoráka u cesty, to byl takový pěkný výklenek, abych nemusel platit nahoře drahý parkoviště ještě k tomu. Ale že jsem došel nějak. Jsem teda zvědav. Já teda nesnáším davy, jo, abych se ještě někde mačkal tyho s lidma. To si mi taky jako úplně nechce, aby na té cestě bylo 2,5 milionu lidí. Vidíte lanovka, jak jezdí? No, tady někde po pravé straně byl takový zábradlíčku jako. A vím, že jsem ten kus to došel. Jo, protože tady už je konec. No, tady si tě nějaký body na té mapě, to je jako co? Že je obsazeno, nebo že nedělají srandu, tyjo. Fakt, že jo, tyjo, tam jsou normálně. Tam byly křížky, tyjo, tak že by tady byly úplně plný parkoviště, jo.
bez šance, tyjo. Až se nám jdu, tyjo. Hele, tady je nějaký penzion snad. Bych si tady eventuálně mohl nechat zaparkovaný auto třeba. Kdybych si to dal oběd. Mrknu se tam. Hele, domluví se s každým, stála tam paní. Já říkám u toho penzionu, můžu si ty nechat u vás auto. Když jsem viděl, že tam mají za poplatek 100 korun. Jo, určitě můžete za 100 korun, já říkám, jo, však, tak v pořádku. No, a je to. A parkováno máme. Jak vždycky říkám, domluví se s policistou, s úředníkem, s každým. Jestliže to není opravdu idiot, který tě chce nějakým způsobem dusit, tak je domluva úplně s každým. No tak jako 350 korun, tak je docela slušný, tyjo. Já jsem si myslel, jakož už si to samozřejmě nepamatuju, že to vstupný stojí třeba 150 nebo 200. No ale zase chápu, že se to z něčeho asi musí zaplatit, no tohle všechno. Jinak je tu aktuálně minus 5 stupňů, jsem koukal. Tady kdo se bojí, nebo kdo se nebojí, tak si může tady vyzkoušet chůzí nad nějakým prostorem, ale já osobně jako na takové věci nestoupám. Mám z toho divný pocit. No, tady mají kameru. Víte, někdo nedělal blbosti. No, náhodou tady skoro nikdo není, takže jako je to fajn. Na to, že jsou narvaný parkoviště, jsem se toho trošku bál, ale moje prostě kolem mě nikdo nikde. Občas někoho vidím za sebou, před sebou, ale fakt dobrý, tyjo. No tady kdo chce, tak si samozřejmě může prohlídnout různé věci okolo přírody. Což já nejsem zase úplně takový jakoby čtenář.
Tak a se tady budu montovat dokola pořád. Tak to bugáne mimo provoz, údajně prej. Není divu. Ale to je docela slušná procházka, protože už takovou dobu jdu. Jo. A ještě nade mnou. No, takže. To teď mě napadlo, tady by se jelo bezvadně dolů na saních nebo na něčem. Tak já už jsem dorazil nahoru. No, takže momentálně jsem nahoře, tak skasám, jsou to dva lidi. Tak to jsem z toho měl teda větší strach, že tu bude hlava na hlavě. Koukám, že tady je kukátko, samozřejmě na mince. A za dvacku. No a teď už jsem tady úplně sám. Všichni odešli. Ono se to nezdá, ale to je asi taky pěkná procházka, než člověk zdolá všechny ty patra, když chodí do kolečka. No, tam u té chaty mám auto. Myslím. Jo, to je ona. Myslím si, že i to video to natáčí úplně skvěle. Co je důležitý pro
ořizování takového materiálu, tak je dobrý světlo. A to si myslím dneska, že je úplně skvělý tady. To je docela dobrý, jako mít takhle sám pro sebe celou stezku. Nebo celou. Teď momentálně tady nahoře není ani noha. Tak, to se ještě nezažil. No, se pomaličku zase odeberu dolů. To je jaký slušná procházka zpátky. Myslím si, že počasí je dneska opravdu cusný, tyjo. No, a tady když už jdete jakoby ven, nevím, jak to bude dneska, ale předtím vedla jediná cesta přes tu restauraci tady, jo. Takže si vás ještě pěkně odchytli, aby se si dali něco dobrýho. Takže to tak je. Podívej, děkujeme za návštěvu. No, a jdeš přímo přes suvenýry musíš projít. A myslím si, že zrovna i přes tu restauraci. Jo, tak myslím si, že dneska ale bomba návštěva. Krásný počasí a lidů teda nic moc, ale konkrétně na té stezce jako krásně volno. No, a už jsem venku. Takže zase pomaličku k autu. Mějte se hezky, to bude pro dnešek konec a uvidíme se zase příště. Čau.